Zdar tady Strojda, vítám u dalšího videa. Dneska se ještě jednou podíváme na Gretu Thunberg, což je ta studentka aktivistka, která spustila celý hnutí, to studentský a stávky pro ochranu klimatu. Teďka nedávno se do ní opřel Reflex a já se k tomu chci vyjádřit, protože v náhledu jste mohli vidět, že tam je ostuda, jenže z mého pohledu to není ostuda vůči té Gretě, ale ostuda vůči Brezinovi z Reflexu, který napsal ten dost hloupý článek. Tak jdem na to. Tak předem se malinko omlouvám za tenhle ten setup s trošku horším zvukem a světlem a tak, ale používám tenhle streamovací setup, abych mohl koukat do toho prohlížeče a tak, takže to snad přežijete a zvuk taky snad bude použitelný, zkusím to ještě nějak profiltrovat. Takže teda o co jde? Tak Greta Thunberg, kdo to sledujete, kdo jste viděl mý předchozí videa, tak asi víte, to je ta švédská 16-letá studentka, která začala stávkovat proti změnám klimatu vlastně a proto, aby s tím politici něco dělali a spustila tím celý to velký hnutí Fridays for Future, jak studenti po celém světě stávkují za klima. Bylo to teďka nedávno i v Praze, točil jsem na to dvě videa, máte je obě dvě v popisku, kdybyste je minuli. Proč se k tomu vyjadřuju znova, slibuju, že už to snad bude naposled, uvidíme, je proto, že Reflex vlastně vydal takový článek, kde se opírá do jedné fotky s Gretou, která je i v náhledovce, ale to, jak to je napsané, je prostě fakt debilní, nelíbí se mi to, naštvalo mě to a vysvětlím proč, podrobně si to rozebereme. Já jsem se s tím ale setkal už dřív, protože mě to poslal jeden můj věrný divák, čau Davide, jakoby do zpráv, čistě ne jako ten článek, ale jenom jakoby tu fotku, nebo nevím, prostě už jsem to viděl z víc zdrojů, už jsem to viděl i v komentářích používaný jako argumentaci, ale prostě to je vadný z mnoha důvodů, takže na to se mrkneme. Takže tady máme ten článek. Ekologie na ruby a nebo jak školačka Greta zachraňuje klima hladami plastového odpadu. Ivan Brezina, Reflex. Tak, procházet to nebudu. Jde o to, že jde o tuhle fotku, která dominuje tomu článku a je vidět Greta, jak jede na jednání v Davosu a ukazuje svůj snídaní. A ta kritika je o tom, že tady je spousta plastů a že to je strašně neekologický to, co dělá a že prostě Greta je pokrytec, že vlastně se chová jinak, než co hlásá. Jo. Jsou tady rozebraný vlastně jednotlivý detailice na té fotce špatně, že tam jsou samý plastové věci, humus, že je dovezený, propiska, plastová krabička, banány, že jsou dovezený a tak. Jo. Fotka dokazuje, že Greta pokrytecky káže vodu, ale pije víno. Během jedné jediné snídaně vyprodukovala haldu plastového odpadu, bezostyšně používá, spotřebová, konzumuje neekologické věci, blablabla. Gretina uhlíková stopa je tak obrovská, že pokud by se takto chovali všichni lidé na Zemi, byl by už dávno konec světa. Jo, prostě dost jakoby nevybíravý útok na holku, která dost dobře za to ani nemůže, jak si to hnedka řekneme. Nadpis, absolutní vrchol pokrytectví. Kdyby to Greta s ochranou klimatu myslela skutečně vážně, nepoužívala by plasty, jedla by švédská jablka, do Davosu by se propojila videokonferencí, salát by si udělala doma. Jo, prostě vrchol pokrytectví. Připomíná to manažera Greenpeace Pascala Hastinga, který dvakrát měsíčně létal letadlem, a to navzdory kampani Greenpeace proti růstu objemu letecké dopravy. Ekologičtí aktivisté prostě zásadně chtějí, aby se za ně uskromnili ty druzí. Takže na tenhle článek zareagujeme. Předtím ale než ještě se na to vrhnu já, tak jenom zmíním věc, která mě i motivovala k tomu, abych se i do toho pustil. Je to tenhle příspěvek od Romana Týce ze skupiny Stoven, asi ho znáte. Dělal to na svém Facebooku, on to není asi úplně veřejný, nevím, snad mě urazí hlavu za to, že jsem to zveřejnil. Když tak to pak střihnu, nebo já nevím, jo, tuhle část. Reaguje na ten článek tu tom Reflex, právě na ten Reflex a sdílel ho, takže z toho jsem já vycházel. Text Reflexu mi připomíná texty z dob komunismu o pokrytectví Václava Havla s poukazováním na jeho autopříjmy ze západu a majetek. Jo, a co tady píše, to je velmi trefný, já to snad přečtu celý. Bohužel žijeme v době, kdy je plast všudy přítomný a jeho náhražky nebo recyklace bývá mnohdy větší ekologickou zátěží. Aktivisti nejsou kazatelé a překvapivě i oni žijí ve světě, který chtějí změnit. No, netvrdím, že to, co dělá dobře, jestli je to mediální výplodek, ale to, že její vrstevníci věří a že prostě i ty vrstevníci musí sledovat svět, který je exponenciálně devastován lidmi, kteří by je rádi vychovávali. A tady dodává svůj pohled, že i on, jakoby propagátor kryptoměn,
tak zároveň používá i ty státní peníze, prostě protože žije v realitě. A i když je kritikem státu, tak prostě jezdí autem po státních silnicích a využívá ty služby toho státu, jo. Prostě je těžký se z toho světu vymanit, jo. A mít to jako požadavek je prostě je vadný. Takže tak, díky, Romane. Tak my se vrátíme k tomu článku. A asi to nasklalo tady na tu fotku. A já k tomu chci říct nejdřív něco za sebe, jo. Prostě obecný nějaký argumenty a pak si rozeberem to, co tam přímo namítá ten článek, protože to je z půlky fakt hodně vadný, jo. Za první to připomíná ten hate na ty i český studenty, jeden z těch argumentů proti jejich stávkách, ten, že prostě oni nám tady říkají, jak se máme chovat, říkají politikům, co mají dělat, ale přitom chovají se oni ekologicky, jo, teď přece mají furt ty nový mobily, chtějí nový oblečení a to je všechno jakoby neekologický. A to byl jeden z těch argumentů, já jsem to rozebral v tom minulém videu, takže tak se tam mrkněte, jo. Ale mimo jiné, když se v DVTV ptali těch zástupců studentů, jestli se chovají ekologicky, a oni říkali, že jo, že na to myslejí, že se snaží second hand prostě nejíst maso a tyhle ty věci, že tím jakoby fakt jako žijou. Takže nejenom, že je to vadný i z toho hlediska, co budeme teď rozebírat a z toho, co psal třeba ten Romantic, ale zároveň prostě oni se i tak jakoby snaží se chovat, jo. I ta Greta samotná, ona je vlastně veganka, takže když tady má halby plastu a ještě si k tomu řekneme, tak tím, že prostě nejí maso a živočišní věci, tak jakoby tu ekologickou stopu svojí snižuje, takže prostě těžko debate lze být na 100% prostě úplně absolutně pure, čistý aktivista, ekologista a až tehdy mít jakoby právo něco říkat, jo. A tím, že je veganka, tak tím docela funguje. Další věc je, že jí je prostě 16, jo, do jaký míry je samostatná. Ten autor, jak si tam pak řekneme, klade nějaký na ní požadavky, jo, jak si má zařídit, ale přitom prostě kdo ví, jak je vychovaná, kdo ví, jak je samostatná v tom, co si může pořídit, třeba jí to kupují rodiče, nechce s nimi jít tolik prostě do sporu, to je otázka, jo. Chodí prostě ještě do školy, je to mladá holka, jo. Zároveň figuruje informace, já nevím vlastně, jak je pravdivá, ale já jsem se jí doslech jenom vlastně ze strany těch hejtrů, je v tom smyslu, že vlastně je to autistka, že trpí Aspergerovým syndromem, a což nevím, jestli je pravda nebo ne, ale i kdyby to byla pravda, tak já samozřejmě s tím nemám žádný problém. Je potřeba takový stav respektovat, ale každopádně tyhle lidi mají ten jakoby to vnímání světa jakoby trochu posunutý a mají nějaký rituály třeba, které je udržují v nějakým dobrým chodu a nedokážou, nebo nedokážou, nevím, jo, ale prostě může to být trošičku mluva pro to, jak se chová, jo, i když to možná není potřeba a není potřeba tohle zmiňovat. Další věc, strašně zásadní, jo, ona prostě někam cestuje. Jeden z těch kritik z toho článku, v tom článku je, že ona jede na nějakou tu konferenci, že se tam mohla připojit vlastně jako videokonferencí. To mně přijde prostě vadný, protože videokonference je jedna věc, ale ta fyzická přítomnost má prostě mnohem větší dopad a rozhodně stojí za to tam z nějaký důvodu vědět i kvůli, já nevím, novinářům, kvůli tomu, že se tam s těma lidma může bavit. Videokonference je prostě, nefunguje tak dobře. Ty diváci na té konferenci, tu videokonferenci vnímají jakoby mnohem odtažitěji, než když tam ten člověk sám vystoupí, figurou tam emoce, figuruje tam nějaká mimika celého těla a tak. Jo. Ale každopádně někam cestuje, jo. A když, i třeba když je člověk vegan, anebo když cestuje, tak při tom cestování se chová jiným způsobem než doma. Já si doma můžu klidně vařit prostě jídla z lokálních surovin, ale pak když někam jedu, tak si koupím prostě na cestu hot bagetu a udělám nějaký ústupek, jo. Nebo si doma můžu dělat saláty. Ale když prostě někam jedu, tak si koupím prostě hotový salát, protože prostě je to pro mě pohodlnější. To znamená, že kvůli cestování se často dělají ústupky, jo. A tady on usuzuje zase ten Brezina, že prostě ona se takhle chová prostě asi jakoby furt a produkuje tuny plastového odpadu. Je to jenom prostě nějaká domněnka, která je prostě úplně založená jenom na blbý jedný fotce, jo. Samozřejmě to si řeknu úplně k závěru, jakoby, že třeba by to úplně nemusela dělat ta Greta tímhle způsobem, měla by si dát na to pozor, ale prostě při tom cestování se člověk chová jinak. Jo. A další věc je, že on tam se naváží do toho, že používá tolik plastu, ale přitom platí, že i ten plast se nějakým způsobem dá recyklovat. Jo. Největší problém s tím plastem jsou spíš ty momenty, kdy to prostě jde do regulárního odpadu nebo to končí někde v mořích, jo, to je otázka. Ale prostě snad můžeme věřit tomu, že tříděný odpad, když se ten plast vyhodí nějak rozumně, tak nějakým způsobem se aspoň jakoby zrecykluje. Jo. A pak platí to, co říkal ten Romantic, že prostě kolikrát ty plasty, ta jejich prostě nějaký jejich alternativy nebo prostě jejich recyklace je prostě ekologicky může být i náročnější a je to prostě komplexnější téma. Tak jo.
Jdem se podívat na ty jednotlivé body, co píše ten článek a rozeberem si to a prostě z velké části se to pokusím pak vyvrátit, protože to jsou fakt keci. Jo. Tak, na fotce si povšimněte 10 detailů. Plastová krabička se salátem, je to balený výrobek, koupený v národním řetězci, zelenina cestovala Bůh ví, jak daleko, krabička jednorázová, po použití skončí v koši. Tady s tím víceméně souhlasím, jo. Akorát na to platí ty výtky, co jsem říkal předtím. Je to nějakým způsobem, cestuje někam, to znamená, si to prostě teď koupila, jindy si to kupovat nemusí. Zároveň ta krabička je jednorázová, může se recyklovat, jo. Ale tenhle první bod je jeden z těch, co tam jakoby tak trochu sedí, myslím, že to tady je asi tři. Tak, lžíce z černého plastu. Za prvý předpokládá, že je z plastu, což asi je pravda, jo. Ale tato lžíce vůbec neznamená, že je na jednorázový jakoby použití, může se používat opakovaně. Jo. Zapomínejme na to, že plasty mají fakt výhodu v tom, že je to prostě tvrdý, je to dobrý materiál, je to materiál, který je vlastně i sterilní, dobře se převáží, je lehký, takže plasty nejsou jenom zlo. Jo. Ale dobrý je, aby nebyly na jedno použití a takováhle jakoby lžíce z nějakého tvrdého plastu může být použitá klidně stokrát. Jo. To vůbec vlastně není tím pádem špatně, jo. Ale tady naznačuje zase, je to plast, je to rovnou špatně. Jo, a jaký máte jiný alternativy, když chcete mít žíci, jako dřevěnou žíci, co jste fakt takový hippíci, to je jakoby těžký mít jinou žíci, může mít jakoby železnou, na cestování železnou žíci, já třeba používám takovou jako menší, takže jakoby to asi by šlo, jo, ale ta plastová je podle mě dobrá alternativa, když ji využívá prostě opakovaně. Toastový chléb v jednorázovém plastovém sáčku, který po použití skončí v koši, zase, proto platí to samé, co tady s tím salátem, to je docela jakoby oprávněný argument, ale zase cestuje někam, tak si koupila prostě takovýhle chleba, jo. A zase ten pytlík se rád recykloval, dobře. Pomazánka v plastové krabice, zase obal jednorázový. Pomazánka je tradiční arabský humus, z cizrny, dalších věcí. Ve Švédsku se tyhle věci ale nepěstují, musí se dovážet. Humus je koupený ve Švédsku, je tedy velmi neekologický. Zase to celkem sedí, ale zase na to platí, že prostě někam cestuje, tak si tak tenhle humus koupí. Dá se ale doma vyrobit prostě humus, ale dá se i kupovat, jo, takže spíš prostě je problém, že ty obchody toho prodávají v plastových krabičkách. My, když si kupujeme humus, tak ho taky kupujeme v těch plastových krabičkách a pak to prostě vytřídíme. Jo. Jakoby dělat si za humus není jen tak, udělat si ho dobře prostě taky není jen tak. S cizinou se pracuje celkem složitě, musí se namáčet, vařit a tak, jo. Takže prostě takovýhle svatý pak nikdo není. Další věc. Plastový kelímek na nápoj skončí v koši. Já nevím, když se na ten kelímek podívám, tak mě evokuje prostě papírový kelímek, jo. Ne plastový. Z té fotky to není poznat, on napíše rovnou plastový, aby to ještě víc hejtil. Mně to přijde spíš jako papírový, který se přece jenom recykluje jako líp, ale zase je to nějaká cestovní věc. Další věc, plastová propiska. Po vypsání skončí v koši. Zase s tímhle víceméně souhlasím. Má pravdu, ale sakra, v čím v dnešním světě psát? Má mít jakoby Berg & Ghost nebo obyčejnou tušku, ta prostě taky není moc jakoby vhodná. Na psaní není moc dobře vidět, prostě tušku zase má, je blbý používat, takže jako co má používat? Možná nějakou jakoby recyklovanou propisku? Asi to by se takhle jakoby dalo, jo, ale prostě tohle je tak jakoby dostupná věc, která je těžký to jakoby kritizovat, jo. Dobře, no. Plastová láhev s cestovní dezinfekcí na ruce zcela vlevo. Láhev skončí v koši a samotná dezinfekce je symbolem zbytečnosti, neekologičnosti a plýtvání. Ruce si stačí mít vodou, dezinfikovat se nemusí, to ale Greta zřejmě netuší. Jo, takže ještě si tady do ní rejpne, jo. Ale tomhle já se vyloženě chechtám, mám tady poznámku lol. Jo. To, že píše, že ruce stačí mít vodou, dezinfikovat se nemusí, to je prostě nesmysl. Samozřejmě, já taky zastávám to, že si ruce stačí umýt vodou, ale to je kvůli tomu, že jsem takovýhle jakoby přírodní, jo. Ale je spousta lidí prostě, kteří jsou na tu hygienu citlivější, takže prostě si chtějí ty ruce umýt něčím líp a někdy ta voda vyloženě nestačí, jo. Když je člověk zašpiněný něčím víc, tak to mýdlo prostě použije, takže že stačí jenom voda, prostě neplatí. Zároveň je na to někdo citlivější. Zároveň pro tu dezinfekci platí to, že vlastně když se s ní, takhle, když máte tu dezinfekci a chcete se s ní umýt, tak nemusíte už použít vodu. Tohle se používá nevím, třeba v nemocnicích, že si vlastně jen tu dezinfekci vlastně namatláte a nesmývá se to, nechá se to na té ruce jako povlak. Takže prostě je to alternativa za tu vodu. Jo. A zase, že to je v lahvičce, která skončí v koši, tak ty vole, když chce používat tu dezinfekci, protože k tomu má nějaký důvody, tak v čem si ji má koupit, to se prodává někdy, že se to stáčí, jak tekutý mejdlo, prostě tohle se jinak koupit nedá, tak jakoby jak to má řešit, jo, zase prostě požadavek úplně out of this world, jo, úplně nereálný. Dvě plechové lahve na vodu s plastovými uzávěry,
to jsou tyhle ty dvě, takže ty jsou úplně přece v pohodě, ne, ty jsou super, protože jsou to plechové láhve, to je přesně to, co vlastně by po ní měl chtít, ale jsou tam plastový závěry, takže si, jo, zmíní to tam a ty plasty už máme v hlavě, že jsou asi špatný, když to čteme, tak to tady je zmíněný, jo, ale prostě tak tohle je úplně super řešení, tyhle ty láhve, to ani já nepoužívám, já třeba používám, že si koupím plastovou láhev s nějakým džusem, ale pak ji používám prostě furt dokola, třeba 20krát ji použiju, než ji vyhodím, jo, takže prostě to mně přijde jakoby taky relativně dobrý řešení. Další plastová krabička zcela vpravo je vidět jen její roh, jo, ok, ale zase proto platí to, co jsem říkal o recyklaci a cestování. Banány, které ze Švédska vozí nejblíž ze Španělska a většinou spíš z Jižní Ameriky, zase to platí, já mám s banánama mít problémů, takže jakoby kdyby chtěla být úplně košer, tak může být, tak si nemůže kupovat banány, ale švédský jablka, k tomuhle se ještě zmíním úplně na konci, jo. Pak tady píše o tom cestování do Davosu, to jsem zmínil s tím, že ta videokonference nefunguje a je tady ten manažer Greenpeace, Pascal Hustik. Takže s tím nějakým způsobem se taky ztotožňuju, že prostě ten Greenpeace obecně mají víc škraloupů a opravdu dvakrát měsíčně, aby někam lítali, je prostě špatný symbol a tímhle tím by se nějakým způsobem měla řídit i ta Greta, dá se říct. Takže děláme si ještě nějaké shrnutí už bez té obrazovky. Co určitě chci říct, že ta Greta by si fakt na tohle měla dávat pozor. I když jsem jakoby tady chtěl ukázat, že prostě ty útok na ní je fakt dost zbytečný, a ještě si to rozebereme ještě z jiných pohledů v tom shrnutí, ale prostě by si na tohle měla dávat pozor a nedělat prostě takovýhle asi fauly. Prostě holka je veřejná osoba nějakým způsobem a může čekat, že na ní bude takovýhle hate, takže by se tomu měla trošku jakoby bránit a zkusit s tím nějak počítat. Je to možná velký požadavek na mladou holku, ale prostě tak to holka je. A bude muset ten hejt přežít, jo? Což může být dost jakoby pro ní těžký, protože ten hejt je a bude velký. A zvlášť pokud ještě platí, že to je teda autistka, tak prostě ty takovýhle tlaky prostě z okolního světa, který není úplně vlastní, můžou snášet ještě hůř. Koukal jsem na jednu takovou youtuberku, která prostě taky pak musela toho nechat, protože ty záplava těch emocí, i když to nebyl negativní feedback, ale s čím pracovala, čemu se věnovala, tak byl prostě na ní tolik, že to nedokázala už jakoby pojmout a musela si dát do toho vodat, protože to řešila strašně naplno, strašně se do toho položila právě tím způsobem, jako ty autisti dokážou fungovat. Další věc, celý tenhle ten prostě článek, celý ten útok reflexí je prostě klasický argumentační faul, kdy se útočí vlastně na toho člověka, co prezentuje nějaký názor, a ne na tu samotnou pravdu, o který mluví, nebo o tom názoru. Když prostě ten člověk se takhle chová jinak, než o čem mluví, tak to leda tak odkazuje na jeho nějakou jakoby vadnější morální integritu, ale vůbec to nesnižuje vlastně hodnotu toho názoru a té obecné pravdy, která prostě platit může. Jo. Jak už zaznělo, žijeme v nějakém světě, kde prostě ty plasty jsou všude přítomné, je těžko se jim může člověk vyhnout. Je to mladá holka, která má omezené možnosti, jak si může řídit svůj vlastní život. Tak to jakoby ukazuje na tu její situaci, ale nesnižuje to ten fakt, ty problematiky, ty změny klimatu, oteplování a těchto těch věcí. A další věc, co mě k tomu napadlo hned, když jsem to prostě čet, je, kdo chce psa být, tak si ho najde. Prostě tady viditelně se někomu nelíbí to, že ty studenti prostě takhle stávkou. Nelíbí se jim ta, třeba i ten boj proti těm změnám klimatu, protože tomu třeba tolik nevěřej, tak prostě začnou takhle utočit. Ale prostě zase, jo, je to prostě mladá holka a ten útok je prostě silně manipulativní, to je něco, s čím si ty děti zase tak dobře poradit podle mě nedokážou. Jo. O tom jsem mluvil taky v minulém videu, že i když těm dětem taky fandím, těm mladým lidem, tak jakoby jejich jakoby schopnost pohybovat se v tomhle prostředí těch diskuzí a ty politiky je prostě omezená, protože jsou na to ještě hodně mladí. A poslední, co chci říct, to je zase týká toho veganství, už jsem to jakoby naznačil. To si trochu rejpnu zase do těch veganů, jo? Protože znám to i od sebe, protože já se taky stravuju. Jo? Ale vegani hodně rádi prezentují to, jak to veganství je environmentálně příznivý, protože ta živočišná výroba je prostě náročná a je to rozhodně pravda. Že to veganství takhle funguje, jsou na to prostě data o tom, že ta náročnost prostě té živočišní výroby je mnohem větší než jenom rostlinný. A přitom rostlinná strava poskytne všechno, co ta živočišná, na 99%. Ale právě kolikrát ty vegani jsou v tomhle tom až moc se cítí moc jako nadřazený, o tom jsem taky dřív točil video o tom, že ty vegani nemají žádnou morální jako nadřazenost, protože sami prostě kolikrát dělají věci, které jakoby odporují tomu, o čem mluví, a to je právě třeba ten
ta ekologie, protože člověk může být vegan a tím jakoby snižovat tu živočišnou produkci, ale pokud si nechá dovážet banány, pokud prostě si kupujete své věci prostě v ikletových pytlíkách, jo, anebo i ty rostliny, když se prostě pěstují, tak přitom umírá spousta živočichů, jo, při tom prostě sklízení, když se pěstují avokáda, tak to tam kradou opice a musí se střílet prostě, nebo divočáci se musí střílet, protože prostě narušují tu rostlinnou produkci, takže i ten vegan taky není žádný svatý a i ten jeho styl může být relativně dost neekologický, jo. Takže prostě na tohle by si zase taky vegani měli dát pozor, můžou s tím samozřejmě argumentovat, ale pokud chtějí být fakt jakoby vyloženě environmental friendly, tak by fakt měli se zaměřit na tu lokální produkci, bezobalovost a takovéhle věci. Tak to je všechno, díky za pozornost, ještě jednou se omlouvám za tyhle bojové podmínky, ale myslím, že jste to přežili. Pokud se vám to líbilo, tak dejte like, napište mi případně komentář, co si k tomu myslíte, ale já si myslím, že ty moje argumenty byly úplně neprůstřelné, takže mě můžete maximálně pochválit. A pokud jste u mě poprvé, tak se podívejte na další videa, nejenom tuhle tématu, ale i na další témata. A třeba vás to zaujme, tak dejte odběr. A to by bylo všechno, takže se uvidíme u dalšího videa, který bude kdo ví kdy a kdo ví u čem. Tak čau.